Já vám přeju krásný den u dnešního vysílání, které bude na téma ulpívání a lpění, což je věc, díky které si můžete pěkně zašmodrchat život. A hlavně je to věc, a neboli spíš nešvar, který provází valnou většinu lidí, kteří nějakým způsobem hledají prospěšnou cestu jejich životem. Já vás vítám na dnešním vysílání. Hned na úvod bych vám chtěla říct takové tři rychlé informace a potom přejdu k dnešnímu tématu, které vyhrálo v mojí anketě na Instagramu. To znamená, téma lpění dostalo nakonec 91% hlasů a proto je to téma, které vysílám jako první v tom cyklu tří z témat, které jsem vám nabídla pro příštích nebo následujících 14 dní. Takže první věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je, že se často ptáte po zhlédnutí toho, jak přicházela na svět Luna z Luna 3, jak to dopadlo. Tak dopadlo to zatím tak, že knížka je na světě a právě by měla být k dostání po celé České republice ve všech knihkupectvích, do kterých distribuuje knihy distributor Kosmas. To znamená, viděla jsem už knížku v Kanzelsbergeru, u Dobrovského, v různých knihkupectvích, malých, soukromých, napříč Českou republikou, protože jsme teďko projížděli několika městy, takže knížka už by měla být ve všech obchodech. Budu moc ráda, pokud byste mi dali zpětnou vazbu, jestli už jste ji v nějakém obchodě viděli a třeba i v jakém, protože pro mě je to poměrně cenná informace, protože pokud někde kniha není dlouho nebo se někde neobjevuje, tak samozřejmě to můžu nějakým způsobem zařídit, aby tam potom knížka pro ostatní, kteří ji schání, byla. Takže to je první věc. Druhá věc, Maják v srdci. Knížka, na kterou čekáte, vychází na konci září, jak jsem avizovala. Tam je všechno v pořádku, to znamená, pokud si teď objednáte knížku Maják v srdci na webu, tak ji pořád máte za sníženou cenu až do konce června a od července si můžete na webu objednat už za plnou cenu, plnou prodejní cenu, za kterou bude od října v obchodech. Vy, kteří si ji objednáte přes můj web, tak jako vždycky dostanete milý osobní dopis v knížce a také takové malé překvapení, plus tedy ji budete držet v rukou jako první, protože moji čtenáři mají moje knížky první, prvním nákladu a až poté jdou knihy do knihkupectví a do distributorské sítě. A třetí věc, na kterou se ptáte, jsou přednášky, workshopy a kempy. Vědomý kemp budu mít letos s Honzou Rakem, budeme ho mít na podzim. Chystáme ještě jeden jarní termín, to znamená jaro 2024. O tom vám dám vědět do konce června, tady na facebookové stránce i na mém Instagramu. A dále chystám přednáškovou šňůru, která bude probíhat na podzim tady toho roku, tedy letošního roku, a potom na jaře roku 2024. Ta města a data, kde budu, se dozvíte na mém webu, kde bude přehled a zároveň vám tam umístím i záznamy z přednášek, kde záznamy realizujeme. Není jich mnoho, ale z některých přednášek záznamy jsou, nebo alespoň útržky, abyste měli představu, co vás čeká. Takže dozvíte se to na webu v sekci aktuality, která by měla být aktualizovaná do konce června. Tak, to jsou takové informace, které jsem vám chtěla na začátku říct a vrhneme se na téma, které z mého pohledu je poměrně zásadní a důležité, a jejím lpění. Víte, my lidé jsme poměrně zvláštní. My pořád někde proklamujeme, jak chceme být svobodní, jak chceme svobodu, jak toužíme po svobodě. A přitom jsme v tolika závislostních vzorcích, že by to vydalo
na pěkně tlustou knížku. Většina z nás, když si sáhne do svědomí, tak najde spoustu závislostních vzorců, které, jak se dozvíte dál, se vlastně týkají lpění na něčem nebo na někom a které do našeho života nepřináší nic moc dobrého. Já mám pro vás ale i hned na začátku jednu dobrou zprávu, abych vás neotrávila. Já vám na konci poradím dvě metody nebo dvě techniky, díky kterým můžete se lpěním poměrně radikálně zatočit, pokud budete chtít. A vlastně u té jedné se ukáže, že vám pomůže právě proto, že lpíte. Takže pokud vydržíte na konec tohoto vysílání, tak se dozvíte dvě konkrétní specifické techniky. A pokud výdrž nemáte, tak si počkejte na záznam a přeskočte si potom do třetí třetiny tohoto povídání. Tak, ulpívání na něčem neboli lpění se dá nazvat závislostí. Je to něco, kdy nám na něčem extrémně záleží a nevnímáme většinou ten bod, ten záchytný bod, kdy se to naše chtění a to naše lpění a ta naše touha změní v neprospěšné ulpívání, které už nám do našeho života méně přináší, než nám bere. Jo? To znamená, je to pozornost, kterou my plnohodnotně věnujeme jednomu tématu, jedné věci, jedné osobě a tak dále. Odpoutání od tohoto chování nebo odpoutání od tohoto lpění bývá velmi často obrovským problémem, protože naše podvědomí si naše chování velice dobře ukládá, velice dobře ho detekuje a naše mysl vytváří různé rovnice nebo vzorečky, které nás do těch situací pořád dokola vlastně uvádí, přivádí a tak nějak i žene. Když na něčem lpíme, tak máme podvědomě neustále strach. Strach ze ztráty toho předmětu, anebo těch výhod, anebo zkrátka těch situací, zkrátka čehokoliv, na čem jsme svým způsobem nezdravě závislí nebo na čem ulpíváme. Tak a my si řekneme nyní čtyři druhy lpění, to znamená čtyři druhy věcí nebo situací, na čem nejčastěji vzniká tato závislost a pak přejdeme k těm technikám, které mě osobně se velmi osvědčily v tom, že lpět přestanete a že se stanete svobodnými. A teďko myslím opravdu svobodnými, protože spousta lidí má prostě plnou pusu o tom, že žije svobodným životem a myslí tím třeba, že má dostatek peněz a že si může cokoliv koupit, ale vůbec takový člověk nedovede pochopit, proč se i v tomto leckdy cítí nepříjemně a nedovede nahlížet na tu svoji situaci tak, že se třeba skrze svůj majetek nebo skrze to, co vlastní, nebo to, na čemu záleží, nebo to, co vydělal, to, co jakoby uzmul, jak říkal můj děda, sám sebe jakoby posadil do takového, až bych řekla, vězení, které se svobodou nemá vůbec nic společného. První bod nebo první věc, o které bych chtěla mluvit, je ulpívání na smyslových požitcích. To je ulpívání, které je velmi časté, nemusí nabírat až takovou intenzitu, ale může nám pořádně strpčovat život v každodenním žití. Je to vlastně ulpívání na tom, že například nás někdo pochválí, že nás někdo ocení. Může to být ulpívání na tom, že si dáte něco dobrýho, něco sladkého, někdo tomu říká každodenní sladká tečka. Může to být ulpívání na nějakém určitém specifickém sexuálním životě. Může to být cokoliv, co jakoby jitří naše smysly a dodáváme si skrze tu věc, proces nebo ten smyslový požitek, tu dobrou emoci. Emoci, která nějakým způsobem nám říká, že je nám příjemně, že se cítíme lépe,
a že zkrátka ji potřebujeme znovu a znovu a znovu. Proto se mnoho lidí točí v takových těch mini závislostech, které se týkají toho, co jsem tady jmenovala. Jo? Může to být závislost na určitém partnerovi v sexuálním kontextu, o kterém ale víme, že pro život není pro nás vůbec žádným přínosem. Nebo spíš naopak, může být pro nás i velkým nepřínosem, když bych to řekla úplně lidově. Můžeme ulpívat na tom, že za každou činnost nás někdo pochválí a pokud to neudělá, tak jsme třeba schopni se urazit anebo se začít podceňovat. Můžeme ulpívat na tom, že nám někdo dá nějakou reakci, jako je třeba obětí, když jsme smutní a tak dále. A můžeme i navozovat situace, kdy ti lidé nám to dají, aniž by chtěli. Můžeme vlastně s nimi podprahově manipulovat, protože tolik potřebujeme tu emoci z toho procesu, který by měl proběhnout, že se nedokážeme toho našeho chování, byť je pro tu chvíli neprospěšné, zříci. To je první věc. Jo. Druhá věc, na které velmi často ulpíváme, jsou staré neprospěšné názory. Tyto názory většinou přejímáme od rodičů nebo od osob, které nám byly velmi blízké v dětství. Takových osob tam není moc, to znamená, my většinou přejímáme jejich názory, například, že kdo se narodil pod lavicí, tak je bez peněz a pod lavicí zůstane. Nebo, že pokud si nebudete zastrkávat tričko do kalho, tak onemocníte a vaše ledviny na tom budou špatně. Jo, těch názorů, kterými nás rodiče zásobovali, nebo učitelé, nebo zkrátka někdo, kdo zastupoval rodiče v tom našem raném vývoji, je nespočet. A my ty názory, ať už chceme nebo nechceme, bereme v tu chvíli, když jsme malí prckové, za velkou pravdu a ukládáme si je do podvědomí. A stanou se z nich pro nás přesvědčení, přes které nejede vlak. Většinou, i když se pak v dospělosti nad tím zamyslíte, tak se přistihneme nad tím, že tyto přesvědčení předáváme lidem dál a mnoho lidí se ani jakoby nesnaží se zastavit a objektivně zvenku se na to podívat, co vlastně říká, protože přece to říkali rodiče, nebo přece to říkal pan učitel a tak to tenkrát byla pravda a je to pravda do dneška. Pokud ulpíváme na těch neprospěšných přesvědčeních, které v nás nějakým způsobem zatvrzele jsou, tak je to pro nás velmi a velmi škodlivé. V tom smyslu, že si neuvědomujeme v takovou chvíli, kdy to děláme, škodlivost slov, myšlenek a pocitů, které jsou spjaté v jeden energetický celek a které my vysíláme a vysíláme je směrem ven. A ve chvíli, kdy toto děláme a kdy toto vysíláme, tak to znova a znova a znova dokola tvoříme. To znamená, my si můžeme myslet, že taková přesvědčení vlastně nám nemůžou v tom lpění škodit, ale oni nám velmi často škodí právě proto, že na ně myslíme, že jim věříme a že je předáváme dál, ať už dětem, anebo známým, anebo partnerovi a pořád vlastně tu energii oživujeme a posíláme ji dál. Pamatujte si, že energie našich slov, energie našich myšlenek a pocitů je všemocná. Díky této energii, díky tomu, co vy říkáte, co vy přitom cítíte a na co přitom myslíte, to jsou věci, které vytváří to, co se ve vašem životě bude odvíjet následující týdny nebo měsíce. Každou větou, každým slovem, každou myšlenkou, ale hlavně každým pocitem, který jim náleží, tvoříte svou budoucnost. A teď si představte, že někomu třeba jako rádoby z legrace vyprávíte, jak vám rodiče říkali, že vždycky budete žít v chudobě, že si na to musíte zvyknout, že navíc nemáte, že vaše rodina nikdy neměla peníze. A pokud vy v tomto jste vyrůstali a berete to za tu bernou minci, to vaše podvědomí to tam zkrátka má. A pokud vy se s tím nějakým způsobem nepopasujete a necháte to tam, tak na to myslíte a berete to za tu bernou minci, za tu pravdu a i to tak nenápadně říkáte dál. V naší rodině nikdy nebyly peníze a tak dále. A v tu chvíli to zhmotňujete, protože to tvoříte znovu a znovu a znovu. Jenže vy
nebo lidé velmi často nevidí, že to dělají. Oni to dělají nevědomě a pak, když se to znova děje, například přijdou o práci nebo mají obrovské výdaje nebo na něco nemají peníze, tak si říkají, no rodiče měli pravdu, vždy to je jasný, já nebudu mít nikdy peníze, protože jsem nedodělala školu, protože pocházím z rodiny, kde nikdo nikdy neměl na vyšší vzdělání, protože jsem méně inteligentní. A ten člověk tomu věří a bere to, že se to vlastně naplňuje a nechápe, že to nevědomě vytváří. Každou větou, každou myšlenkou a každým pocitem to posiluje a vytváří. To znamená, místo, aby to ruský kolo, ten kolotoč zastavil, tak ho neustále roztáčí a rychle a rychle a rychle a dokola a dokola a dokola. A to nikomu neprospěje. Takže z mého pohledu lpění na věcech, na neprospěšných tvrzeních z našeho dětství je poměrně zásadní a je to jedno z těch, které opravdu deformuje náš opravdový život. Třetí lpění, které taky spousta lidí ve svém životě má, je ulpívání na materiálních, tedy na hmotných věcech. Víte, tam vznikají takové různé paradoxy, protože my třeba si přejeme nějakou drahou věc, přejeme si koupit si auto nebo dům, nebo si přejeme drahý obraz, nebo si přejeme, nevím, něco zkrátka, co je nad naše poměry v tu danou aktuální chvíli. A my upneme veškerou svou pozornost na to, že to chceme. Tím to nevědomě vlastně tvoříme. A většinou se nám povede, i když leckomu po letech třeba práce, odříkání si a s vydáním obrovské energie tu věc získat. A ve chvíli, kdy máte něco, co pro vás bylo nedostižné nebo nedosažitelné, a ve chvíli, kdy máte něco, kvůli čemu jste vydali opravdu spoustu a spoustu času a námahy, kdy třeba ještě víte, že jste kvůli tomu zanedbávali svoje koníčky, svoji rodinu, tak k tomu máte nedobrý vztah, nezdravý vztah, lpíte na tom a držíte to a neumíte si představit, že byste to pustili i za cenu vlastního života. To jsou takové ty situace, kdy někdo má třeba nové auto a není ochoten ho parkovat před domem, aby mu ho někdo neodřel a parkuje ho třeba někde na místě, kde toto až tolik nehrozí a chodí kilometr domů pěšky. Nebo někdo není schopen, když si koupí dům, ho opustit. Já znám lidi, kteří přestali jezdit na dovolenou. Znám lidi, kteří se tak o ten svůj dům bojí, že ho někdo vykrade, že pořád a neustále vlastně přemýšlí, jak ho lépe zabezpečit, ošetřit proti naprosto všemu. A vlastně ti lidé, aniž by si to uvědomovali, tak na tom hmotném statku lpí tolik, že nejsou schopni normálního života. Opět se ocitli v tom vězení vlastního myšlení, kdy ta věc, kterou konečně nabili a kterou teda konečně drží, i když to je chiméra, o tom si povíme za chvíli, má pro ně takovou hodnotu, že všechno ostatní jakoby zmizí. Jo? Jsou lidé, kteří 15 let nejedou na dovolenou, aby na něco našetřili a když to pak mají, tak nejsou schopni se s tím rozloučit ani na minutu. Bojí se, že jim to někdo ukradne, odře, zničí, že přijde, já nevím, povodeň, požár, už nevědí, jakým způsobem by co a jak měli pojistit, aby to měli jako jistý, aby to drželi v té ruce, v té mysli, v té hlavě a dělají to. A víte, toto lpění je velmi, velmi nebezpečné, protože opět se ocitáte ve vězení vlastních emocí strachu, že o to přijdete, že vám to někdo odejme, že nebudete mít na zaplacení, že zkrátka například nebudete mít na hypotéku, že někdo přijde a ten dům vám znova sebere. A v tom se velmi špatně žije. Neprospěšně se v tom žije a je dobrý si tady třeba zvědomit fakt, že tady na té planetě nevlastníte nic. Víte, mně přijde vtipný, jak na jednu stranu nás jeden proud žene do toho, abychom vlastnili věci. Abychom si něco koupili, abychom něco konečně měli, abychom si pořídili svůj domov, protože jinak to přece nejde, abychom
jako něco drželi, jo, v té držbě. A ve chvíli, kdy se to děje, kdy to máte, tak jste v druhém proudu, kdy vás přes strach, že vás o to připraví, drží znova v kleštích. To znamená, vy se nepřestanete bát, že na to nebudete mít nebo že to nikdy nekoupíte. Vy začnete se bát toho, že o to znova přijdete, nebo že to nezvládnete zaplatit, nebo že vám to někdo odře, zničí, poleje. A jde to aplikovat na naprosto všechno. Někdo si může koupit svoje první nějaký drahý džíny za několik tisíc a někdo mu na ně vyleje něco, co nepůjde vyprat a ten člověk je před zhroucením, protože na ně třeba měsíc šetřil. Někdo má stejný postup s autem. Koupí si nové auto a než ho stihne třeba pojistit, tak ho někdo nabourá nebo ho zničí a ten člověk je taky před zhroucením. A někdo to má s tím obrazem, že mu ho někdo odcizí. Ono je to úplně jedno, s čím to máte. Někdo to může mít i s drobností. Jde o to, že si k hmotným věcem děláme neprospěšné vztahy. Budujeme neprospěšné vztahy mezi hmotnou věcí a naší emocí. A je třeba si toto uvědomit a zvědomit, že tady na té planetě nemůžete nic vlastnit. Můžete mít ten pocit, můžete žít v té fikci, že to vlastníte, alespoň po dobu vašeho pozemského života, ale pak to mít stejně nebudete. A čím dřív si člověk uvědomí, že to, co má opravdovou hodnotu, to, co má opravdovou cenu, že nemůže za peníze koupit, tím dřív se mu uleví. Protože z mého pohledu má obrovskou hodnotu čas, který tady trávíte, každá zkušenost, i kdybych měla říct každá chyba, díky které získáte novou zkušenost, každé opravdové přátelství, nebo láskyplný vztah, který není o manipulaci, nebo o tom, že chceme někoho převekslovat, aby dělal to, co my chceme, nebo chceme převekslovat k představě o něm, kterou máme my sami. Víte, všechno to, co se týká opravdové svobody, nemá selpěním vůbec nic společného. Je to bezpodmínečná láska, je to každý okamžik, který vy tady dovedete trávit, bez toho, aniž byste ho neustále korigovali, chtěli ho předělat, chtěli na něm najít něco negativního. A je to zkrátka to, co nemůžete vůbec za žádné prostředky, ať už to byl dřív výměnný obchod, nebo dneska to jsou peníze, zkrátka koupit. No, čtvrté ulpívání je na rituálech a na pravidlech. To je téma, nad kterým bychom se mohli pousmát, protože třeba spousta z nás má malé rituály. Například někdo má oblíbený hrnek, ten mám třeba já. Někdo má oblíbený ranní rituál, který tady je jenom pro něj. Někdo má rituál, že na večeři se vždycky sejde celá rodina pohromadě. Někdo má rituál, že když potká černou kočku, tak jde jinudy. Někdo má, zkrátka každý z nás máte určitý rituály nebo pravidla, která dodržujeme a kterým jakoby věříme nebo podléháme. Ty si tvoříme, ať už si to uvědomujeme nebo ne sami. A znova, je velmi těžké najít tu hranici, kdy se z roztomilého pravidla nebo rituálu, nad kterým se pousmějete, stane bod, kdy jste v zajetí vlastních pravidel a vlastních rituálů. Poznáte to velmi jednoduše. Když se stane, že nemáte jeden den svůj oblíbený hrnek na váš první ranní čaj nebo kávu, jste nervózní nebo vadí vám to, nebo pokud například vnímáte neprospěšnou emoci z něčeho, na co jste zvyklí, například vás zdržuje, že musíte jít jinou cestou, ale prostě nejdete tam, protože tam šla ta černá kočka. Nebo někdo má třeba pravidlo, že nejezdí výtahem, že má pocit, že se tam zasekne nebo že se bojí. A nebo může mít pravidlo, že když tam nastoupí i další lidi, že tam nenastoupí, má z toho špatný pocit, jo? A chodíte po schodech.
A někdy to může být jenom proto, že nechcete jezdit výtahem. Chcete se protáhnout, tak chodíte po schodech. A pak najednou na schodech něco opravujou a vy musíte jet tím výtahem. A někdo už cítí nepříjemný pocit, že někdo narušil ten jeho rituál. Někdo má rituál, že 20 minut denně cvičí, přesto nejede vlak, nebo 10 minut večer medituje. A když mu to někdo naruší, ať už rodinný příslušník nebo nějaká vnější okolnost, tak ten člověk znervózní a je nepříjemný a nedovede to jakoby lehce zkousnout. V takovou chvíli je dobrý zbystřit a pochopit, že už jsme v zajetí. Opět ztrácíme svobodu a jsme v zajetí, protože lpíme na něčem, co pokud se neodehrává tak, jak my si představujeme, tak nám dává negativní emoci, neprospěšnou emoci, necítíme se dobře. Každé lpění na čemkoliv z toho, co jsem tady dneska jmenovala, stojí za obrovskými problémy, ale hlavně za tím, že nemůžete svobodně prožívat svůj život. Nejde to. Čím víc máte věcí, vztahu a situací, na kterých lpíte, tím větší máte problém. A já vám teď řeknu dvě techniky, díky kterým opravdu můžete toto všechno, o čem jsem tady mluvila, změnit. To znamená, pokud to chcete změnit, tak jsou na to dvě techniky, které nějakým způsobem se mi osvědčily. A jak bývá všechno rovnováze, tak i těmto technikám říkám černá a bílá, které zároveň vytváří neutralitu. Ta první černá technika je o tom, že vy si najdete veškeré nevýhody předmětu vaší žádosti. To znamená, ať už lpíte na materiálních věcech, nebo na vztazích, nebo na smyslových požitcích, nebo na nějakém rituálu, nebo na nějakém pravidle, který třeba dodržoval váš tatínek, ale vy byste nemuseli, ale nedávám to, nebo ať už lpíte na jakýchkoliv tvrzeních z vaší minulosti, tak si položte otázku, co vám toto lpění bere, jaké to má nevýhody. Jo? Každá věc na světě má nevýhody. Například máte nový krásný dům. Nevýhoda je, že splácíte hypotéku a nemáte peníze nikam cestovat a na nic jiného. Nebo vnímáte pocit omezení, protože se bojíte cestovat. Nebo máte pejska, ale píte nezdravým způsobem, protože třeba vnímáte, že díky němu nejezdíte, kam byste jezdit chtěli. Jo, protože lpíte na tom, abyste mu dali všechno to, co by měl dostat, to znamená i vaší společnost, ale vnímáte nepříjemný pocit, protože musíte odřeknout wellness kamarádkou nebo nějakou zahraniční dovolenou, kam zkrátka s pejskem nemůžete. Nebo lpíte například na novém autě. Jo? A teď si řeknete, co vám to přináší za nepříjemný pocity. Třeba právě to, že se o něj bojíte, že to ve vás probouzí strach, že se bojíte, že vám ho někdo odře, nebo že vám ho někdo ukradne, nebo že do vás někdo nabourá, a tak dále, a tak dále. Můžete vnímat různé negativní věci, které jsou nějakým způsobem vztažné na to, na čem lpíte. Můžete vnímat časovou závislost na něčem nebo na někom. Můžete vnímat omezení strachem. Můžete vnímat určitou formu ponížení. Třeba jste závislí na sexuálním prožitku s někým, kdo se k vám ale nechová dobře. Můžete vnímat pocit omezení. Jo? To znamená například, že máte práci snů, nebo si to myslíte, na které lpíte a bojíte se, že přijdete o to pracovní místo a zároveň vnímáte, že nemůžete třeba na měsíc nikam letět se svou rodinou, což byste si moc přáli, protože největší časovou invenci, kterou dostanete, jsou třeba 2 týdny, jo, nebo 3 týdny. To znamená, každá ta situace, každá má zkrátka i negativní náhled na tu vaší situaci. Jo? Každá ta věc, u které lpíte, každá ta situace nebo vztah, má i tu odvrácenou tvář. To znamená, první věc je, abyste si dokázali vždycky na všem, na čem lpíte, uvědomit tuto odvrácenou tvář a zapište si to. Napište si to, abyste jasně viděli, že to, na čem lpíte, má i negativa.
A je úplně jedno jaká. Každá věc má pozitivní i negativní stránky a každá věc, každá situace a každý vztah tvoří takhle rovnováhu. To znamená, to je první krok. Napsat si všecko, co ztrácíte tím, že něco máte. Co ztrácíte tím, že s někým něco prožíváte. Co ztrácíte tím, že jste si pořídili něco nového. A to je to zvědomění si těch obou stran, kdy vlastně podmíníte svůj strach, aby klesnul na snesitelnou úroveň, protože budete vědět, že i kdyby se cokoliv stalo a něco z toho jste ztratili nebo se něco změnilo, tak tam byly i věci, které zase potom byste dostali. Jo? Musíte pochopit, že ta váha je vždycky v rovnováze. To znamená, pokud byste to, na čem lpíte, to, čeho se nedovedete pustit, ztratili, tak vždycky něco dostanete. Ať už si to uvědomujete nebo ne. A druhá technika, ta má bílou barvu. Ta je velmi zvláštní a je velmi účinná. A já pevně věřím, že pro vás bude srozumitelná z mých úst, protože jde o takový jakoby laskavý dar. Vy, když na něčem lpíte, když vám na něčem opravdu záleží, tak víte, že vám to přináší i něco dobrého. To znamená, představte si teďko zcela opačně, co vám to přináší dobrého. To znamená, máte nový dům a zahradu, můžou tam běhat děti, můžete se tam opalovat nebo dělat si na zahrádce. Máte nového pejska, tak je super, že vás někdo doma vítá nebo že vás někdo vytáhne ven. Máte nové auto, je to skvělý, nemusíte jezdit jenom městskou hromadnou dopravou, jedete tím autem. Máte vztah, který vám přináší nějaké uspokojení, takže skvělý, necítíte se tak sami a tak dále. Najděte ty dobré věci a teď pozor, prociťte je, představte si ten pocit. Ten nejlepší pocit, který z těch věcí, situací a lidí, na kterých lpíte, máte, představte si ten nejlepší pocit. Zavřete oči a představte si teď ten nejhezčí pocit, který se k tomu předmětu vašeho závislostního zájmu váže a ten pocit, tak jak ho prožíváte, tak jak ho cítíte, tak jak ho zkrátka vnímáte, předejte někomu, koho nemáte rádi, s kým máte konflikt, někomu, kdo vám v ničem nechce vyjít vstříc, koho nesnášíte, komu jste ještě neodpustili, komu nemůžete prominout, takže možná i sobě. A ten pocit, ten dokonalý pocit, předejte. Jenom v té emoci, jenom v duchu, jo, zavřete oči a ten krásný pocit tomu člověku dejte. Pokud toto dokážete, tak energie tohoto prožitku je naprosto jedinečná a zázračná. Vy dokážete z neprospěšné věci, kterou lpění v maximální míře zkrátka je, vykřesat ten nejhezčí pocit a darovat ho někomu, ke komu běžně máte nepříjemné pocity a nepříjemné emoce. Tím pádem vy se dostáváte v každou takovou chvíli do úžasné, kouzelné, tvořivé vibrace, kdy budete tvořit věci, které chcete, kdy tyto lásky plné klubka plná energie, jak je budete rozdávat, budete dostávat zpět ne od lidí, kterým je vy budete dávat, ale od lidí, od kterých byste to vůbec nečekali. Od cizích lidí, od někoho, od koho to nečekáte, od někoho, koho teprve poznáte. A ta energie vás zaplaví a začne se vám vracet. Čím víc se vám bude vracet, tím víc budete radostnější a tím víc budete šťastnější. A tím méně budete lpět na všem tom, o čem jsem tady dneska mluvila. Protože pochopíte, že každé lpění v maximální míře znamená zajetí, znamená závislost a znamená takové osobní vězení. To znamená, míra vašeho lpění se sníží na únosnou míru a zároveň to, jak dovedete prožít to, na čem vám záleží, se v laskavé kouli energeticky vtiskne směrem ven, směrem od vás, aby to mohlo směrem k vám proudit.
A budete vědomými tvůrci. A budete vědomými tvůrci toho, po čem opravdu toužíte. Takže já pevně věřím, že to zkusíte, že dnešní vysílání bylo pro vás přínosné, protože tyto techniky fungují, fungují na 100%. Vyzkoušejte to pár týdnů, napište mi do komentáře, jestli to vyzkoušíte a napište mi, na čem nezdravě lpíte z vašeho pohledu. A pokud budete chtít, tak mi tam napište i ty plusy a minusy. Ty plusy, proč na tom lpíte, můžete použít k vytváření těch laskavých bílých koulí. A ty minusy tady budou proto, abyste pochopili, až se bude hranice toho lpění snižovat, že i kdybyste o tu věc, vztah, situaci, výhodu přišli, tak přijde něco, co bude stejně tak silný. Akorát jiný, akorát odlišný. Ale vy už se nebudete bát té změny, nebudete mít strach, budete ho mít v rozumné míře. V rozumné míře, která vám nebude ubližovat. A o tom to tady celé je, protože pokud chcete být svobodní, musíte strach rozmělnit a pochopit, že nic z toho, co produkuje vaše mysl a co produkují vaše přesvědčení z dětství, se nenaplní, pokud vy tomu nebudete věřit. A já vám na této cestě držím palce, protože mi přijde naprosto úžasný, jak se posouváte a jak tady na stránce Detoxikuj život a na YouTube Detoxikuj život a na Instagramu spolu komunikujete. Má to obrovský dosah, tvoříte prospěšnou energetickou vlnu. Já vám za to děkuju a věřím, že dokážete poděkovat i sobě navzájem. Děkuju, že jste tady dneska byli při sobotním odpoledni a mějte se krásně.